Takže děkuji vám za pozvání v tomhletom pořadu. Mnozí lidé v poslední době si mě spíš spojují s úsilím o zrovnoprávnění gay a lesbické minority v naší republice. Možná, že málo kdo si pamatuje na mé působení v divadle E. Buriana, kde jsem 10 let hrál jako člen činohry. Je pravda, že rok 89 pro mě znamenal zlom v životě, nejen z toho společenského hlediska, ale především z toho důvodu, že jsem přestal být tím aktivním hercem v divadle. Dodnes mi zůstala profese v podobě dabingových studií a práce v rozhlase a že jsem se začal věnovat organizační práci, manažerské práci v čele gay a lesbického hnutí. Ono to možná zní tak jako vznešeně, ale za tím vším se skrývá spolupráce s mnohými lidmi z nejrůznějších profesí, kteří se pokusili o jediné, prostě dostat do společnosti, do myšlení lidí změnu. Předtím se o této minoritě vůbec nehovořilo, když tak jenom v tom pejorativním, negativním slova smyslu. A teď si myslím, že se nám podařilo to nejdůležitější, sdělit občanům téhle země, že jsme právoplatní lidé, že máme svůj humor, svůj život, že nikomu neubližujeme. A tak jsem velice rád, že se podařilo z 10% za 15 let změnit vstřícnost české společnosti na 70%. Nebylo to jednoduché, mnohdy to znamenalo nejrůznější příhody. Málo kdo mi věřil, že jsem gay. Vzpomínám si, když za maminkou přišly sousedky, když mě viděli poprvé v televizi, kde jsem se přihlásil k této orientaci, takže jí říkali, on to dostal Jirka asi za úkol od občanského hnutí. A dlouho jim trvalo, než přijali mou skutečnou podstatu. Přesto herecká práce ta mě neopouští, protože můžu říct, že i toto poslání v čele gay hnutí znamenalo být režisérem, dramaturgem, organizátorem. Musím říct, že jsem rád, že česká společnost se nakonec objevila jako tolerantní a ty někdy těžké dialogy s lidmi, kteří tolerantní nejsou, kteří nechtějí akceptovat to, že některý jiný člověk je stejně hodnotný jako oni, tak ti mají prostě smůlu sami se sebou. Přemýšlejí a hovoří o nás, jako bychom byli spadlí z Marsu. Ale my jsme přece jenom lidé, tvoříme kreativně, bavíme se a žijeme jako všichni ostatní. A to je hlavní cíl mého současného života. A jsem rád, že se o něj zajímají jak média, tak lidé, že to není úzký cíl jenom můj osobní, ale že to je cíl, který stojí za to vybojovat i pro myšlení všech ostatních. Také se mě samozřejmě lidé ptají, jaká negativa mě přineslo těch posledních 15 let. Já ničeho nelituju. Ale přece jenom jedna věc mě trošičku trápí a sice já už teď nemluvím o tom, že se to stalo před 15 lety, ale říkám, že se to stalo před 40 kily, protože je těch 15 let, kdy jsem se přestal věnovat aktivně divadlu a když jsem přestal lítat po jevišti a taky cvičit a tak dál, tak mě přineslo těch 40 kilo navíc. Nedá se nic dělat, je to průvodní jev každého funkcionáře. No a tak teď doufám, že přijdou mladí, převezmou za mě ty povinnosti a že se zase vrátím o těch 40 let kilo zpátky.